Ne, pro koně nejdem, protože někdo je závistivý a bere cizí koně. Závistivý jsem. Tak já nemám toho koně, kurva. Včera ho kradl kdo? A pak přiznal, že je v obyváku. To byla nějaká Kde mám nehoda. koně? Kde mám koně? Gémko mi vzal koně a dal ho do tvého obyváku? No, tak asi. Přišel jsem od tebe, Vítku. A teďka doma prostě taková zvláštní odérová linie, jo? A No. něco mi to připomínalo. Tak povečeřím, takovou menší večeři. A jdu domů, jako do pokoje. No jasně, ten odér se zvýšil. A pokoj zatáhli, tam ticho. A potichu, šeptaníčko, šeptání. Kouknu do chodby. Samozřejmě, boty tam byly, bundička, tentokrát jinde než na mém věšáku. Já už. Jsi oni připravil tvého pokoje, nebo Já co? už. Ne. U sestry je v pokoji. Já už z kuchyně jsem cítil, že on je tady. Vždycky ve svém době cítíš večer. Já už mám na čuch prostě. A druhá věc. Byla sranda u stolu, u večeře. A tata na mě. Jaký bude tvůj třetí obor? A já na něho. Nevím. No ale měl by si rychle jednat. Bo pak od září. Aby šel, ne že od září, že teďka jako dokončím a pak že mám jít robit a já na něho, ne že od září, že si má, je to tak, ne Vítku, že od září, do září nebo do srpna si veden jako školák ještě. Jo, Jo, a já na něho, ne, zajdi si tam, je to tak, že až v září můžu nastoupit někde, do té doby mám pohodu. A já na něho, že půjdu pracovat do Německa. A mamka, že v Holandsku je nějaká rodina naše a ti tam taky dělají někde. A já, že půjdu do Německa vykládat kufry do nějaké letadlové společnosti. migrantům, jo? Nevím, do Migrantům. nějaké letadlové společnosti za měsíc 30 tisíc bych měl. A tata se tak podíval a ty umíš německy? A já na něho, ne, anglicky. A já, tak řekni něco. A já na něho, Achtung, Achtung Granate. A máma, jako seděla hned vedle a to by tě vzali, to by si měl pobyt na delší dobu v tom Německu. Jakože ve vězení. A mě to napadlo až o chvíli, jako o pár sekund později. A ještě víc jsem se zasmál, tyjo. Delší pobyt v Německu, jakože už jsem pracoval dvojnásob nebo co? Až pak mi došlo, že prostě by mě vzali do vězení. A ty máš jako rodinu někde v Plně, jo, v Holandsku nebo kde? V Opavě máme rodinu Si a... tam nikdy neřekl, jo. Cože? To si tam nikdy neřekl. Jirko řekl, že tam mám bratrance Martina, který nechce robit a už má děcko a je to takovej figan, prostě nechce se mu pracovat, nedodělal ani střední školu. Ale Určitě. je v Německu a pracuje tam, jo? Ne, jeho strejda nebo bratr? Jeho strejda, no. On má mamku a ta mamka má prostě bratra. A ten bratr pracuje Nemůžu to začít. Můj bratranec v Opavě. Má bratra a ten má sestru a od Ne, sestry má mamku a ta má bratra. můj bratranec v Opavě je čorka business. A Jo. jeho mamka, moje teta, má bratra. A ten bratr, on je prostě slušný. A on s přítelkyní pracuje v Holandsku taky, v nějaké fabrice, nebo na letišti asi ne, ale ve fabrice a má se tam dobře. A k tomu jsme se dostali, že já půjdu do Německa robit do společnosti letectví a budu vykládat kufry. A tu granáte. A budu tam mluvit a tom granáte. A tata úplně nepochopil. To by tam seděl, vole, a pohled stylu A dneska ty. mama úplně zachvat. Jak dlouho tady vidíš, že ještě půjdu do té farmy?
No, jedno ma się urośnić, pan. Ja się pytam, czy ona chce teraz po napięciu pusty, jak wiem, jak chce. Nie, to po wolności. No, co A mam taki mnie teczka pobawił Witek. Jak jsem mu psal, já jsem mu dával odpověď. Aby si docílil maximálního zvuku, co je možný, je na to dobré použít přehrávač VLC. Tak tomu přidá ještě o 30 zvuku navíc než třeba Windows Media Player. Ale už jde slyšet menší chraptění u některých písní. A Vítek na co? To stejně nevyužijí jinde, to nevyužiješ, než na bazéně, nebo když chceš ve 3 ráno zbudit babku o barák vedle. Ať jsme jeli se Slovákama na odráží. Jo, to mi došlo. A ty kokos. Já jsem Obkur. dostal zachvat. Tam to po něco stavě prostě. Jo. Já půjdu asi zase meditovat. Meditovat?